A je to tak, 7. hodina před chvíli uhodila, takže pojďme, honeme na zprávy. Smrtelná zranění utrpělo večer malé dítě, které v Bruntálu na Ostravsku srazila dodávka. A na místě zasahoval vrtulník záchranné služby. Lékaři se snažili chlapce na místě oživovat. Bohužel ale marně. Senátorovi a primátoru města Přerov Jiřímu Lajtochovi policie zaslala usnesení o zahájení jeho trestního stíhání. Při zadávání veřejných zakázek měla zneužít pravomoci úřední osoby. Spolu s dalšími 12 lidmi měla zvýhodňovat některé firmy při rekonstrukci dvou městských budov a nechat překročit smlouvou stanovený limit pro tzv. Vícepráce. V bratislavské čtvrti Petržalka otevřeli sociální obchod s levnými potravinami, kterým končí datum spotřeby. Ceny jsou tam nižší než je polovina běžné sumy. Nákup je ale možný jen za speciální body od slovenské samosprávy. A dostávají je lidé, kteří ve slovenském hlavním městě žádají o sociální pomoc. Za tragédii ruského parníku Bulgária, při kterém minulý měsíc zahynulo 122 lidí, prý může vrak jiné potopené lodi, na kterou Bulgária narazila. S odvoláním na dosud tajnou zprávu z vyšetřování to uveřejnil ruský list Moskevský Komsomolec. Jedni z nejlepších českých kuchařů a cukrářů se za pár dní chystají vyrazit do Jihoafrické republiky. Jedou na pomoc hladovějícím dětem. K cestě dostali i požehnání od opata Břevnovského kláštera. Na stanici Nova Sport vysíláme tento týden tenisový turnaj z Montrealu a česká jednička zatím válí. Tomáš Berdych zvládl i třetí kolo. A naopak v Torontu vypadla Petra Kvitová. Slavný cyklistický závod Giro d'Italia se v roce 2014 možná pojede také na Slovensku. U našich sousedů by se měly jet hned dvě etapy. Cyklisté by dokonce mohli zamířit i na Moravu. Mně je to prozatím vše, já vám ještě prozradím, co nás čeká. Pepek námořník, pohádka, dnešní díl se jmenuje Zvláštní pošta a taky si budeme povídat s ekonomem Miroslavem Ševčíkem, který nám řekne, jestli se máme nebo nemáme bát krize. Já vám přeji nádherné ráno. A tak já jsem pro změnu měla strach, že mě dneska ale vůbec nepustí tato parta ke slovu. Naštěstí se tak nestalo, takže já teď můžu vám říct ty nejčerstvější zprávy. Pojďme na to. Teprve dvouletá holčička bloudila sama ulicemi Bruntálu na Ostravsku. Pozdě večer na ní policii upozornili místní lidé. A jak se pak ukázalo, její matka zatím popíjela v pivnici. Za to by mohla jít až na 2 roky do vězení. Po Česku řádí falešný advokát. Naletěli mu už desítky lidí. Vydává se za právníka z Mladé Boleslavy a půjčuje si od lidí peníze. No a aby toho nebylo málo, vystupuje pod jménem skutečného advokáta. Za bílého dne a na Rušné ulici přepadli neznámí pachatelé hernu v Hradci Králové. Sama obsluha si nejdříve myslela, že jde o vtip, jenže pak úsměv z rtů zmizel a s ním i 8000 korun. Čeští policisté pátrají po totožnosti muže, kterého nalezli na Praze 8. Asi 25-letý mladík byl ve velmi zanedbaném stavu a choval se zmateně. Že krásce nemá, se vyzkoušel 40-letý muž z Ostravy. A když se totiž se svým kumpánem snažil získat kovové profily ze starého zdiva, stěna se zřítila a muž skončil v jejich sutinách. Utrpěl těžká zranění. A ještě tu mám pro vás sportovní zprávy. Hokejová Sparta zahájila sezónu a chce dobít Evropu. Pražané na domácím ledě začali turnaj European Trophy a prvním soupeřem byl švédský Jönköping. Konfrontace ale nedopadla dobře. Sparta prohrála 1-4. Kvůli pouličním nepokojům první kolo anglické ligy nezačne podle plánu. A vedení soutěže se nakonec rozhodlo jeden zápas odložit, a to mezi Tottenhamem a Evertonem. Tak další zprávy máme za sebou a pokud ještě nemusíte do práce, tak se dívejte dál. A pokud musíte, i tak si chvilku počkejte, protože Jana vám prozradí, jak to dnes jezdí na silnicích, abyste nevjeli náhodou do něčeho nepříjemného. Já vám k tomu přeji nádherné páteční ráno. A tak další zprávy nás čekají zhruba za půl hodinky, ale jaké nás čeká počasí, tak to vám už teď řekne Jana. Já vám přeji krásné ráno. Tak to byl už opravdu úplně poslední bodík ze scénáře ranních televizních novin. Se s vámi rozloučím a ještě vás pozvu na další zpravodajskou relaci na Nově, kterou pro vás připravujeme na 17. hodinu. Přeji vám nádherný pátek a krásné ráno.